Nazdar! Na dnešní epizodu jsem měl připravených spoustu různých plánů, ale jednoho krásného dne, včera ve 3 ráno, jsem se rozhodnul si protřídit bedny. Já vím, ideální doba na uklízení. No ale během toho mi došlo, že můj sklad už úplně velikostně nestačí na to, co bych potřeboval, takže jsem musel tady pár barelů věnovat jednomu itemu, protože no mám prostě moc krát. Něco se válí i tady vedle a hlavně velký zbytek je tady v Ender chestce. Všechno ale poctivě roztříděný. Já jsem původně tuhle celou jeskyni dělal jenom tak pro začátek, aby se měli kam složit hlavu, než si udělám něco pořádného, ale něco pořádného je pořád v nedohlednu a navíc stejně na to budu potřebovat nazbírat nějaký itemy a tohle mi fakt nestačí na to, abych je někde uskladnil. Takže jsem se rozhodl, že naposledy ještě rozšířím tady tu jeskyni a dostal jsem fakt skvělý nápad na to, jak by to mohlo vypadat. Ono se to docela hodí, protože stejně za chvíli přijde cave update a myslím, že tohle by jako jeskyně oproti těm novým úplně asi neobstálo. Navíc aspoň to bude nějak dokončený, protože tohle přece jenom bych takhle asi nechat nemohl. Můj plán je následující. Tohle bude celý pryč a bude tady obrovská díra v podlaze, pravděpodobně až na bedrock. Tady uprostřed bude velký sloup, který povede až ke stropu a okolo něj by měl být nějaký dřevěný ochos nebo most, nevím teď úplně jak to nazvat. Tady to pravděpodobně půjde někam ještě dolů, protože tuhle farmu bych chtěl asi nechat tady, ale pod tím minimálně bych ještě udělal nějakou sugarcane farmu, ještě nemám to ještě úplně jako promyšlený, ještě. No a ta díra dole bude buď úplně zatopená vodou, a nebo tam uděláme takovej ten efekt, co se dělá ze skla jako mlha. A moment, tady máme redstone. Aj, to mi trošku hatí plány, no tak to budeme muset trošku posunout tady, no. Se nedá nic dělat. To se mi úplně nelíbí a trochu mi to stěžuje plán, ale hold, udělal jsem si to sám těžký, tak uvidím, jak se s tím poperu. Ale ještě předtím, než se vrhneme na tohle, tak já potřebuju evidentně vlízt sem, ale co hlavně, tak jste mi hrozně často psali, vždyť je 9. epizoda a on pořád nemá to slovo, který nechci vyslovovat, brnění. Ano, Netherite. Takže v rychlosti si udělám nějaký postele a půjdem se vrhnout do nedru, ať se teda nemusím stydět, že mám jenom diamantové věci. No, jsme na 11, můžeme se do toho pustit. Jo, to netrvalo vůbec tak dlouho, jak jsem si původně myslel. Tamhle můžete vidět konec jedné chodby a tady jsme na křižovatce té druhé a za chvíli, když teda neuhořím, tak budeme na začátku úplně. A mám jich krásných 16, to mi stačí na 4 ingoty, což sice nevyzbyde úplně na všechno, ale mně stejně stačí jenom krumpáč a armor, to jsou věci, které používám úplně nejvíc. A ve výsledku jediný, co na tom potřebuje, ta durabilita, že jo, a armor. Ten je jasný. Ten je prostě potřeba co nejsilnější. To by bylo. Jo, já teď tady hledám zlato a ona. Já jsem zapomněl, že je tady. No hlavně, že jsem si uklízel. Jsem rád, že vím, co kde mám. Tak, 4 ingoty, helma, kalhoty, boty, krumpáč. Tak, spokojený? Tak jo, teď když máme tohle z krku, tak se můžeme vrhnout. Zapomněl, že jsem tady postavil tohle. Tak se můžeme konečně vrhnout na předělání ty jeskyně, nebo předělání, dodělání. Mimochodem, děkuji moc za ohlasek minulý epizodě, jste nejlepší. Už je u ní skoro 1000 lajků, což je fakt skvělý. A zajímalo by mě, myslíte, že zvládnem u téhle epizody dát těch 1000? Pokud se to povede, tak tomu tady někde postavím nějaký speciální monument, který vám to bude navždy připomínat. Nějaký monolit tady někde udělat, nebo něco takového, nevím. Napadlo mě to teď, rozhodně to nemám promyšlený, ale pokud se nám to povede, tak něco vymyslím. Teď už ale, jak od začátku epizody slibuju, jdem se vrhnout na tohle a mě napadlo, já tady mám takovou zajímavou věc připravenou. Ta díra bude totiž asi tak podobně široká, jako je tady ta část jeskyně a je to docela podobný rádius tomu, co dělá výbuch TNTčka. Takže já se tady dokopu až k bedrocku a teoreticky, když takhle ob 2 bloky hodím TNTčko, myslím, že tohle je ideální vejška, nechci úplně, aby mi to rozbořilo ty věci, co už mám nahoře. Já nemám zapalovač. No tak tlačítko, šup, šup, tyjo a rychle pryč. Oh, ale zároveň bych to chtěl vidět docela. Aha, dobře. To nevyšlo. Tak jenom obblok. Ne. Fajn, dobře. Tak jo, jak chceš, Minecrafte, já tam dám těch TNTček víc. Mám takový pocit, že kdybych místo těchto všech pokusů prostě postavil beacon a vykopal to ručně, tak to bude rychlejší, ale to už je jedno. Když výbuch, tak pořádnej. Ne! Jsem tam ale spadnul. Nice. To je vončo. OK, tak máme díru. Jako je fakt, že tohle bych asi úplně ručně kopat nechtěl, takže jsem docela rád, že jsem to udělal takhle. A když se teda dostanu ven, můžem konečně začít pracovat na tom, co jsem chtěl dělat. Což znamená, že je čas na timelapse. Jdem na to. No, není tohle o dost lepší než to, co tu bylo předtím. Není to ještě úplně stoprocentně dokončený, asi tak jako každá moje stavba. Možná se to nezdá, ale tohle zabralo fakt hodně času. Většina z toho se odehrála na mém Twitchi, twitch.tv/Maty88. Tak kdybyste se chtěli připojit do naší skvělé komunity, kterou tam máme, tak si tam určitě hoďte follow. Teď už něco k tomuhle. Já jsem tady šel za podobným stylem, jako jsou Lush Caves z 1.17. Myslím, že to vyšlo docela podle plánu. Co určitě chci udělat, tak až vyjde oficiálně 1.17, tak můžete vidět jednak tady, to není tráva, to je Green Concrete Powder. A viděl jsem, že se to tak občas dělá, když potřebujete přesně takovýhle strany na trávě, ale nemáte žádný Optifine nebo nějaký mod, který by to dělal. Tady koukám, jsem vynechal, tak to rovnou můžeme, hele, upravit. No a prostě to vypadá jako, že ta tráva je i na stranách toho bloku, což je mnohem lepší, než kdyby tam byla ta hlína, co jste mohli vidět tamhle. Líbí se mi to takhle prostě víc. No ale abych se dostal k věci, až vyjde 1.17, tak tohle můžeme nahradit tím mosem. To samé tady ty koberce, pod kterými jsou akorát lanterny, aby tady bylo nějaké světlo. Můžeme nahradit tím mos kobercem, nebo jak se tomu říká. A pak místo těchto lián tady chci dát určitě Glowberries. Teď jsem je trošku imitoval tím, že jsem nahoře dal Shroomlight a dal jsem tady jungle listy, který vypadají, že na nich ty Glowberries malinkou dozrávají, ale samozřejmě není to úplně ono. Abych vám ještě něco řekl o tomhle, máme tady spoustu dekorací, mně se třeba hrozně líbí tyhle stolečky. Já jsem se snažil udělat nějaký místo, kde by to vypadalo jako, že se tady porcují dýně a porcují melouny. Myslím, že to docela vyšlo. Zároveň tady máme tyhle ty regály, které ještě nejsou úplně doplněný, protože no, nevím proč zrovna tady je prostě prázdný item frame, ale minimálně vím, že tady nejsou žádný item framey a to kvůli tomu, že nemám kůže. Vím, že mám krávy, ale nemám obilí, takže prostě item framey teď nebudou, holce, s tím musíte smířit, ale ty tam později doplním a jsou to prostě nějaký regály, jako úložní prostory, do kterých se bude něco dávat. Nebo nebude, ale má to tak vypadat. Co se mi ještě mega líbí, tak je tady ten závěsnej něco, na čem je barel. Hele, moje slovní zásoba je dneska fakt výborná. No, myslím, že to všichni vidíte, nemusím vám úplně vysvětlovat, co to je. Je to prostě dekorace. Takže to by byla tahle část. Tady v té části si představte něco podobného. Tady na té straně mám jeskyni, kde trápem černý kočky. To mě napadlo fakt úplně random. Reálně tady bude místnost, kde budem vařit lektvary. Nebudu tam dělat nějaký zázračný mechanismy, který by to za mě vařili sami. Prostě jsem jenom hodil někam brewing stand nebo brewing stand, abyste mě zase nenařkli, že něco vyslovuju špatně. No a potom na téhle straně, kde to ještě není vůbec ani vykopaný, tak tam chci udělat farmu na netherworty. Když už jsme tady, scaffoldingu, pust mě, halo? Prosím, můžu dolů? Jo, děkuju, super. Tady mi zbývá ještě natexturovat ty stěny, je to zatím jenom čistý kámen, bez žádných slabů, bez žádných schodů. A vede to dolů, zombíku. Ty jsi mi ukradl scaffolding. Jak si to jako představuješ? Tak, děkuju. No, když už jsme tady, tak pokud jste sledovali nějaký novinky z 1.17, tak dobře pro vás, asi tušíte, co to bude. Pokud ne, tak vám to nechci úplně spoilovat, protože mi je jasný, že si to spousta lidí nechává na ten oficiální update, aby to měli prostě všechno najednou a byli z toho úplně pav, což já bych taky nejradši udělal, ale já to prostě nevydržím, já to potřebuji sledovat tak, jak to vychází. No a to jsem trochu odbočil. Jednoduše, V 1.17 se zvyšuje build limit a snižuje se i rozsah jeskyň pod bedrock, což znamená, že se bude moct dostat i na mínusové souřadnice. A tam bude takový jeden speciální stone, já teď nevím, jestli tomu říká grimstone nebo deepslate nebo něco takového, tak jsem se to tady nějak snažil naznačit blackstonem a dal jsem sem tady ten fog efekt, který možná, když se na to podíváte ze zhora, hele, takhle bude výborný úhel, tak si nejsem úplně jistý, jestli mi to sedí s tím, co mám tady nahoře. Já jsem totiž přemýšlel, buď dole hodím jenom vodu, a nebo tam udělám tady ten fog efekt, to jsem říkal i na začátku. A potom, co jsem ten fog efekt udělal, tak si myslím, že ta voda by byla možná lepší nápad. Buď jiná barva tohodle, anebo voda. Tak mi když tak dejte vědět do komentářů, co si myslíte, že by bylo úplně nejlepší. Já osobně se přikláním k té vodě, ale nechám to na vás. Jenom zopakuju možnosti, buď to nechat, nebo to dát jinou barvou, anebo tam dát vodu. No ale abych se dostal k hlavnímu hřebu téhle jeskyně, to je tenhle sloup a tenhle ochos. To dopadlo úplně přesně tak, jak jsem chtěl. A co jste mi ještě pomohli na streamu, tak jsem se snažil nějak natexturovat tady ten sloup, který vede až úplně ze spoda. A někoho napadlo, že by tady šli dát andezit voly, což vyšlo tak skvěle a vypadá to tak hrozně dobře, že prostě lepší nápad neexistuje. Fakt skvělý, fakt se mi to mega líbí. Ještě mi tady zůstaly scaffoldingy, který tady nechám, protože na tom pořád budu tak nějak pracovat, ale to, co jsem vesměs chtěl jako udělat, tak mám hotový. No a tohle všechno sice vypadá moc hezky, ale je potřeba, aby to taky fungovalo. Cíl totiž je, aby tady do těch barelů, který jsem ještě malinko upravil, aby to nebyla prostě rovná stěna jenom, do nich se nám budou ukládat melouny a dýně, který přijdou z farmy, kterou postavím tady vzadu za tou stěnou. Udělám tady úplně stejnou farmu, jako jsme tu měli předtím, akorát ji prostě schovám do zdi. Možná ani když nad tím tak uvažuju, nemusí být tak velká jako ta původní, protože mám ještě v plánu udělat úplně mega obří farmu tamhle vzadu u těch kaktusů a stejně já se budu využívat jenom chvilku, takže není potřeba tady dělat nějaký zázraky. A jak tak přemýšlím, tak možná nejdřív udělám ten systém, který nám bude házet itemy do barelů, a až podle toho udělám tu farmu, protože kdybych ji postavil jako první, tak by mi to stoprocentně nevyšlo tak, jak potřebuju. A je úplně jedno, kolikrát bych si to rozměřoval, stejně by to bylo blbě. Jenom musím zjistit, jak tady máme barely, ještě v okus tady, jo, tak to by měly být napojený, tady už nic není, že jo. To by měly být vykopaný všechny, potřebuju víc místa. A já teď potřebuju jenom vyvízt všechny hopry na stejnou nějakou pozici, přibližně vlastně úplně přesně, takhle. A tady mi ještě chybí, hop hop. No a teď vlastně, když hodím nějaký itemy do těch horních hoprů, tak by měly skončit tady v těch posledních barelech. To je jeden, super. Taky, taky a taky. Nádhera. Jakmile tyhle spodní barely budou plný, tak se to začne dávat do těch horních a potom musíme udělat nějaký koš nebo něco, kdyby tam bylo víc itemů, než dokážou pobrat ty barely, aby se nestalo, že se tady bude někde válet stovky itemů. No i když ono tady z té malinký farmičky by toho stejně asi moc nebylo, ale to je jedno, jistota. A ještě víc místa budu potřebovat. Teď správný blok na dělání redstone systému. To mi nějak nesedí. Jak jsem mohl tohle udělat blbě? Člověk si říká, že by storage systém dokázal postavit i poslepu, ale evidentně bych aspoň trošku měl přemýšlet o tom, co dělám. No, to už vypadá líp. Fakt mi došel redstone teď, jo? Tak, hotovo, konečně. A proč já tady vlastně mám 4, když potřebuju jenom 2? Mě už to fakt nemyslí, ne? No tak co už, tak prostě každý sloupec bude mít svoji vlastní třídičku. Ono to úplně ničemu nevadí. A? Yes! Teď se stala jedna ze vzácných chvilek, na kterou vždycky čekám, když tí kovadlině jdu. Přesně proto jsem to dělal. Nemusím prostě nic řešit a mám tu furt kovadlinu. A ještě mi to dokáže zlepšit den tím, že to funguje. No prostě ideální stroj. Tady jsme měli sorting systémy. Nebyly úplně extra důležitý, ale docela mě štvalo, jak jsem v těch minulých bednách měl totální bordel a teď prostě budeme mít dýně na levé straně a melouny na pravé straně. Každý odděleně. Teď se na tohle budeme muset napojit dalšíma hoprama, protože se mi to nechce dělat vodou. A tady někde by už měl být výstup z té farmy, takže bude... No já si myslím, že kdyby vlastně končila tady, tak to je úplně v pohodě, ne? Jo, už vím, jak to udělám. Jak se tohle stalo? Tak, já už tady pokládám poslední písty a tu cesty vyrostou dýně a melouny, ale jo, máme hotovo, možná ještě počkej tady, jo, ještě jeden chybí, zapomněl jsem dát nahoru redstone. Tak teď pokládám poslední písty a máme hotovo. Ta farma je o dost menší než ta původní, ale jak jsem říkal, absolutně mi to stačí, protože stejně mám v plánu udělat mega farmu a tahle tu bude spíš tak jenom pro efekt. Ale pořád zatím je to jediná farma na melouny a na dýně, co mám. Já už tady jenom roztlačím minecart, možná ještě doplním pár detailů, protože tohle se mi úplně nelíbí, ale nemám nic u sebe. Halo? Proč tu seš? Ty nemůžeš ven, co? Blbý, viď? No, jsem si přinesl name tak a on se despawnul, ach jo. Jsem tady mohl udělat boba dvě, no to už je jedno. Místo koše jsem dám asi zatím jenom barel, abych to nemusel řešit. Teď sem jdou melouny, tady mají být přece... Tady mají být melouny, tady mají být... Tady... A jasný, ježiš, já jsem blbej. No to jsem úplně nevymyslel, no, já tady mám redstone bloky, který napájí koleje, ale zároveň napájí i tenhle redstone, tudíž mi to rozhodilo celý ten sorting systém, který jsem tady teď dělal. Zvládneš to bez tady těch dvou kolejí? Já myslím, že bys jako měl. Dobrý, věřím tomu, tohle toto zvládne, v pohodě. To by nebyl redstone projekt, aby se něco nepokazilo, ale už to konečně je všechno hotový, já jsem hodím zpátky ender chestku. A když pomineme ten všechen bordel, co tu je, z nějakého důvodu sem jde úplně všechno. Proč? Ono to tam totiž házelo věci z tohohle barelu i, ale to nevadí, protože ve chvíli, kdy tenhle bude plnej a bude se dávat něco do tohohle, tak to znamená, že i ten hopper, který je pod tímhle barelem, je taky plnej. Tudíž tohleto propojení mi je vlastně úplně jedno. Mám rád chyby, které se vyřeší sami od sebe. No a máme to všechno rozstříděný a farmu oficiálně prohlašuju za hotovou. Tohle je fakt ta nejhezčí farma na melouny a na dýně, co jsem doteď udělal. No, teď to samý pro sugarcane, což ale jak přemýšlím, stejně nebudu dělat teď, protože tady není ještě úplně hotový design a možná se tady bude ještě něco upravovat a nechci, aby mi v tom pak ta farma překážela, takže to si necháme na jindy. Já teď hlavně potřebuju udělat ještě tuhle věc, na kterou jsem skoro zapomněl a to byla ta hlavní věc, kvůli který jsem tohle celý chtěl udělat. A to je rozšířit sklad. To by bylo hodně profesionální odbočení od tématu. Místo skladu, který jsem chtěl dělat, tak jsem si udělal netherite brnění a tamhle je v obří jeskyni vzadu. No, stává se. Teď jenom najít nějaký barely, který mi nebude až tak vadit zničit. Já myslím, že tyhle možná... Ne, tam je to taky dost, ale tak tohle. Dočasné čestky na dřevo a na listy. Tohle můžeme zničit. A máme krásný prostor tady dozadu. Já teď úplně nevím, tady někde... Jo, přesně. Tady někde je Iron Farma. Mimochodem tutoriál, o kterém jsem mluvil v 8. epizodě a o kterých jste si hodně psali, tak už je venku. Když tak v popisku videa nebo vpravo nahoře máte odkaz. Dobrý, tak víme, kde máme stěnu. Jenom tady vykopat nějaký podobnej tvar, jaký tady byl, ale trošku vzadějš. Něco takového přibližně. Jo, to by mohlo jít. Já to ale budu chtít úplně přesně tak, jak je to tady, což znamená... Tady ještě nahoru dva. Bum, bum. Tyjo, přesně mi to vyšlo, hezky. Sem přijdou další barely. Tady do toho místa další a tvar jeskyně už je taky docela v pohodě. No teď přijde ta horší část, já musím přesunout všechny věci z těch barelů tady do těhle. Tak hlavně, že jsem na začátku uklízel. Tady ta čestka jako ještě není tak hrozná, jo. Ale tady ty shulker boxy už jsou na tom trošku hůř. A pak ještě tady barely, no prostě moudro dnešní epizody, uklízet se nevyplácí. Já myslím, že nejjednodušší způsob bude prostě vždycky rozbít jeden druh barelu, ať vím přesně, jaký věci mám sbírat, naházet to sem všechno, šup. Na to by byl první. Zbývá dalších 14. Jsem asi za půlkou, ale musím říct, že to tady začíná vypadat docela zajímavě, jak se to provzdušňuje celý. Najednou se v téhle části necítím jako v hlavní oblasti, ale spíš jako takový předsíni. Ale líbí se mi to. Je tady mnohem víc prostoru, je to skvělý. No pokračujeme. Tak stěnu bychom měli posunutou. Super. Teď jenom doplnit tady na strany ještě barely, o kterých ale úplně ještě nevím, co do nich dám, takže je zatím nechám prázdný a navíc mi došlo dřevo a já už další nemám. OK, dobře, no. No a máme o 20 barelů víc místa ve skladu, což je skoro dvojnásobek, než bylo tohle samotný. A já jsem úplně mega spokojený, protože mám konečně kam dávat všechny svoje věci. Teď už jenom doupravit podlahu. No. Já myslím, že ideální. Flaknem tu někde ještě nějaký koberec. To je docela smutný koberec, ale víc vlny nemám, tak to bude muset stačit. Tady mě napadlo udělat takový podobný stoleček, jako mám u té farmy, abych měl nějaký místo, kam si můžu odložit ender chestku. Yes, to je ono. Pod tím samozřejmě crafting table. Hop ho tam, to je prostě super. No já můžu tyhle věci nějak přesunout a zatím je teda hodit dočasně sem, já to pak ještě určitě rozstřídím, ale potřebuji nějak vymyslet, kam to všechno hodit. No ty jo. To vypadá fakt dobře, ne? Hrozně se mi líbí tady je to takový útulný, prostě jaká malá jeskyňka, kde mám sklad a pak tady vyběhnu do toho většího prostoru. Super, konečně se tady dá nějak pořádně hejbat. No já myslím, že jsme toho dneska stihli až. Určitě tady na té jeskyni budu ještě postupně pracovat, tady to už je v podstatě hotový, jenom čekáme na tu 1.17, ale říkám, tady ještě chybí design, tady musíme udělat tu potion místnost, tady musíme udělat tu netherworld farmu, dořešit tady spodek, teď bych tam fakt spadnout nechtěl, ale takovej hrubý základ, který jsem tomu chtěl tady dát, jsem určitě udělal a myslím, že nám tahle jeskyně vydá ještě na pár pěkných zážitků. Každopádně to už by pro tuhle epizodu bylo všechno, víc už se sem bohužel nevejde. Já moc děkuju za zhlídnutí, ještě bych chtěl jenom dodat, že vám moc díky za návrhy, co jste mi říkali ohledně tady těch bodců, nebo to je zase slovo, bodlin, bodáků, prostě to, co píchá na kaktusu. Já jsem ještě neměl moc příležitost všechny vyzkoušet, ale podíváme se na to v příští epizodě. Vím o tom, nezapomněl jsem na to. No a ke konci taky dotaz, který jsem viděl hrozně často. Tuhle epizodu přikládám ke stažení i save tohohle světa. Jsem se trochu rozhodil, jak jsem tady přistal takhle dokonale. Každopádně v popisku videa máte odkaz, každou 10. epizodu budu dávat save ke stažení. Podobně to aspoň dokope, abych dokončil i nějaký projekty, abyste tady měli aspoň na co koukat. Nechám vám to tady tak, jak to tu je, se vším tím bordelem, se omlouvám, ale prostě hold, se nedá nic dělat. A budu stát přesně tady. Takže děkuju moc ještě jednou za zhlídnutí, doufám, že jste si tuhle epizodu užili. Budu moc rád za like, ať má YouTube algoritmus radost a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Ciao!